Ahoj děti, podíváme se na stranu 39, na úvodní žlutý rámeček. Dělit číslem 4 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 4, tak které to jsou 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. A když se podívám na ten dolní rámeček, takže vidím, že tady je pokus o vydělení čísla 15, Děleno čtyřmi, čili 15 není násobkem čísla čtyři, čili podíváme se na video, jak se to dá udělat. Tak, dělení se zbytkem. 15 děleno čtyřmi. Hm? Jak? Číselná osa a na ní číslo 15. Najdeme nejbližší nižší násobek čísla 4 a ten vydělíme čtyřmi. Takže toto jsou násobky čísla čtyři. Najdeme si tu patnáctku a hledáme nejbližší násobky čísla 4, to je 12 až 16. Ale my hledáme nejbližší nižší násobek čísla 4, to, což je 12, a ten máme viděli čtyřmi to se rovná 3. Takže 15 děleno 4 je jako 12 děleno 4, to se rovná 3. A ještě rozdíl mezi číslem, které dělíme dělencem a nejbližším nižším násobkem, napíšeme jako zbytek. 15 bez 12 je rovná se 3. Zbytek 3. Tak, teď si to ještě ukážeme na kolečkách. 15 děleno 4 tvoříme čtveřice, zase čtyři. No a ty čtveřice jsme vytvořili tři. Ano. No a ještě nám tady tři kolečka zbyla. Takže 15 děleno čtyřmi rovná se 3, Zbytek 3. Fajn. Můžeme se podívat na první cvičení. Takže 38 děleno čtyřmi. Já si k tomu vezmu tady nejdříve tu Číselnou osu. 38, kde pak to je? Tady. Tady je 38. Hledám nejbližší nižší násobek. To je 36. 36 děleno čtyřmi rovná se kolik? Uh -huh. 9. No a 38 minus 36, nebo také si můžu říct 38. A kolik ještě chybí do 36? Zbytek 2. Bezvadný. Tak to byl jeden příklad, budeme pokračovat další. 22 děleno čtyřmi, takže 22, to je tady. Nejbližší nižší násobek je čísla 4, samozřejmě 20. Děleno čtyřmi je 5. No a 20, kolik chybí ještě? Do 22 a 2. 22 bez 22, takže 5, zbytek 2. Podíváme se na další příklad. 7 děleno 4, tak to bude lehké. 7, tady, děleno 4, nejbližší nižší násobek je 4, děleno 4, je 1. A zbytek ještě, ano, 7 bez 4 rovná se 3. 7 a kolik chybí do 4, 3. Tak a poslední, který si ukážeme ještě za pomocí číselné osy. 19 děleno 4, 19 děleno čtyřmi, pomůže nám 16 jako nejbližší nižší násobek. 16 děleno čtyřmi rovná se 4 a do 19 ještě chybí 3. Tak, číselnou osu odložíme a teďka jdeme na tyhle ty další příklady. 32 děleno 4. Tak, nejbližší nižší násobek, čísla 4. Rovná se? Aha. Ano, už to víte, 32 děleno 4 rovná se 8 a do 33 chybí ještě jedna a to je zbytek. 5 děleno 4, takže ano, nejbližší nižší násobek je 4 děleno 4. 1, zbytek 1, 5 bez 4 rovná se 1. 29 děleno 4, tak a teď jsem zvědavý. Aha, ano, 28 je nejbližší nižší násobek, čísla 4, děleno 4 rovná se 7, zbytek 1. 31 děleno 4. Tak to si chvíli počkám. Aha, také 28. No, takže 28 děleno 4 je 7, ale ten zbytek je jiný. Ano, to jsou 3. Tak a teďka vy sami. Takže 17 děleno 4. Nejbližší nižší násobek. Fajn, děleno čtyřmi, rovná se zbytek. Čtyři, zbytek jedna. 35 děleno čtyřmi, rovná se nejbližší nižší násobek. Vidělte. A kolik ještě chybí sem? Tak, kolik? Osm, zbytek tři. 11 děleno čtyřmi, rovná se... Mhm, vidělte? Ano. A rovná se 2 zbytek 3. 16 4. Aha, ano, 4 zbytek 0. Tak podíváme se, jestli jsme všechno vypočítali dobře. Tak tady to máme správně, tady také to máme správně, tak já si myslím, že už dělení se zbytkem chápete, jenom tady je to trošku náročnější, protože násobky čísla 4 se občas trošku hůře vybavují, ale vy to zvládnete, držím vám palce a jestli se vám to zrovna teďka nedaří, tak se podívejte na další videa, zkuste si další příklady.